Že vám to nevyjde. Nevadí, počkáme. Potkáte dalšího. Nevadí. Mladšího, staršího. Nevadí. Jednou se dočkáme. Mladšího, staršího. Všechno lepší, než víc zarábaná. Jaká Eulálie? Ejhle, dítka nevinná.
mariánská družina, každá z nich svůj věnec hrdě nosí. Já to znám. Loni jsem si je dal a druhý den už mě vezli do špitálu. Pane starosto. Kulíšku, volby se blíží. Musíme podniknout něco, co by lidem ukázalo, jak pokrokovou mají obecní radu. To naprosto s vámi souhlasím, pane starosto. Naprosto. No jo, no. Máte nějaký šikovný návrh? No? Špitov. Pane starosto, no, je to obecní majetek a přesto na něm není naše republikánské heslo volnost, rovnost, bratrství. Ono by to mohlo vypadat, jako když pokrokové strany se již nestarají o své nebožtíky. Já vím, ale učiteli, nezapomeňte, Špitov to má být místo jaksi posledního klidu a já bych s tím radši nehýbal. Pane starosto, potom s dovolením bych se vrátil k svému původnímu návrhu, to je zřídit obecní knihovnu. Knihovna ne, to nám lidi začnou nakonec ještě číst. Jo, já už vím, zapracujte, kam to táhlo. Měli bychom vymyslet něco, co by jaksi dalo větší efekt a zároveň by to bylo daleko víc v souladu s dobou. Ano, ano. No, tak máte nějaký kloudný nápad? Co by, pane starosto? No, já bych jeden měl, už mi pěkně dlouho leží v hlavě. Pane starosto, to bude něco geniálního. Pane starosto. No, koukám, že mu to taky stojí. Netrapte mě, prozraďte. No jo, no, tak a já bych dal rád něco postavit na obecním úkolu. Něco, co by jaksi posílilo mravnost a hygienu zároveň v našem krásném městečku. No já nevím, a co no, to bude, co to bude? No tak, tak hádejte, vždycky ale chcete hádat a teď najednou nehádáte. To je těžký, to je to. No tak hádejte, no. Veřejné lázně. Samá voda. Nebrzí. Pane starosto. Pane starosto, prádelna. Taky ne. No Kulíšku, vy se nesnažíte. Snažím, hádejte rychle. Pane starosto, špitál. Nemocnice. To je geniální. Ovšem, to nám v obecní radě neprojde. Já chci dát postavit pisoár. No, prosím. No, pisoár. Pisoár, hajzlík, veřejný záchodek. Já vám rozumím. No, co vy na to? To je geniální. No? Pane starosto, naprostém souladu s vůčími myšlenkami naší strany. No jo, ale co pak tomu řekne Sakumpa, Hnilička a Fanfule a celá ta opoziční parta? Říkají, co chtějí. Pane starosto, ve volbách jim to natřeme. No jo, a pan Hronec Košťálová, baronka z Kratihájů? Vyletěj z kůže. Pane starosto, pane starosto. Jste genius. Ano, tak genius. Skutečně. Myslíte? No tak, trochu přemýšlím, to je pravda, no když se to jaksi ve stáří spojí s určitou moudrostí a zkušeností, ono to tak může i být. Ušem z hledisky jaksi taktiky a strategie naší strany je neméně důležité jaksi to místo, kde bude ten záchodek stát. No? Jo. Máte nějaký návrh? No. Co myslíte vy, pane starosto? Já na to čekám. Tam. Ježišman. No. Tak blízko kostela. Ale prosím vás, učiteli, no. Nedělejte, že se bojíte faráře a kostelníka. Ne, to ne.
to ne, pane starosto, jen jsem tak nervozitě kvácnul. Pokoj. No boj, to bude těžký v těch volbách samozřejmě, ale naše strana zvítězí, protože na naší straně je lid. Jste si tím jistý, pane starosto? No jak jistý? Vy to píšete v novinách, učiteli, já to čtu a věřím tomu. A teď řeknete, jestli jsem si jistý. Vy si musíte být jistý, no. Já napíšu, že ne, nic. Ale no dejte, já vám to předvedu názorně, podívejte. Vícku, Vícku! Pak sem. Tyhle ty ptáci, to je zajímavý. Kolikrát jsem si říkal, oni umějí lítat a my ne. Tak by jsem to zkoušel jako dítě. No nic. Vincku, takovej úkol. Jdeš tady tou ulicí, pěkně si to štráduješ a najednou se ti chce, dobrý den, strašlivě čůrat. Moče, rozumím. Strašně se ti chce čůrat. Ukaž nám pěkně tady panu učitelovi a mě, co uděláš. No, tak jako. No, stačí, jako ukázka, a teď pojď. Pane starosto, jste si jistý, že obecní báze měl lid? No, jaký lid? No tak samozřejmě. Volební právo má a vždycky volil naši stranu. Jo, to je pravda. Je to lid? Je. Tak, Vinsku, a teď nová situace. Zase jdeš pěkně touhle ulicí, špacíruješ si to a najednou zase v tomhle místě se ti chce zase strašně čůrat. Jo? Nebo močit, no to je prakticky totéž. Ovšem pozor, nová situace. Tady řekněme někde, tady co stojí. Kde, pane starosto? Učitel. Já udělám. Tak, je krásný nový záchod. Máš radost, víš? No, máš velkou radost. A teď ukaž, jak se v té nové situaci zachováš. No, Vincku, no to. No tak, Vincku, udělej, co po tobě chce pan starosta. No. Hele, Vincku, jestli to uděláš, dostaneš ode mě 10 sů. 10 sů? Nestýč se. Měl pravdu, s bláznama se opravdu politika dělat nedá. Pane ministře, duplikáte, děkuji vám, že jste zavítal mezi nás a potrhl tak význam této slavnostní chvíle. Vaše rodná obec Zvonokosy vám to nikdy nezapomene. Hurá! Thank you.
si. Zvonokosi, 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 Božole. Jménem celé Francie i vlády zdravím pana starostu i vás. Jako kdysi Paříž barikády stavěli jste zpátečníkům hráz. Dokonáno je to slavné dílo, symbol dneška zítřku poselství. Ať je nám všem útulno a milo, vivat volnost, rovnost, bratrství. Vivat volnost, rovnost, bratrství. Dušek Motro, přišla chvíle pravá, čeká stánek lidu nejbližší. A já mu teď jméno dávám, Ježinko v Zátiší. Ježinko v Zátiší, zvonokosi, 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 dvakrát. Pozor, staré. Dej si pozor, Ferdo, aby ti tu tvoji krásnou ženušku neodtáhl do Paříže jako midgepe. Je to dobrý pravobchod a co je dobrý pravobchod, je dobrý pro mě. Tobě bych to, aby tě neměl vysvětlovat. No. No tak pánové, odhalujete přece záchodek a ne mě. Duplikát, dokaž, že seš ještě pořád načinec a jdi se vyčlínkat první. Ano! Ticho, Livenči! Ano! Jasně, jdi se, Livenči! Jdi! Vyčlínkat, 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 tak dlouho dělají? Odhalují záchodek, paní baronko, za účasti ministra duplikáta. Bývalého ministra, pane notáři? Jako správce mého majetku byste se měl vyjadřovat přesně. Promiňte. O, náš milý senilní přítel duplikát. Víte, jak začínal? Něco jsem zaslechl, pane rytíři. Jako kavárník? Jako pingl. Vyženil kavárnu a na tom založil svoji politickou kariéru. Clemenceau ho vzal do vlády, protože mu byl doporučen jako beznadějný blbec. Předseda vlády se řídil zásadou obklopovat se hlupáky, aby tolik nevynikla jeho vlastní pitomost. Trefné. Spíš tristní, pane notáři. Za starých dobrých časů by se něco takového vůbec nemohlo stát. Ačkoliv určitý druh politické kariéry je odjakživa vyhražen pitomcům. Že, Oskar? Jako vždy máte pravdu, drahá. Když v zámku se dívenka Rostomilá narodí, všem jíčkaní květ
ať k vojně či k práci se moc, jak se zdá, nehodí. A však u nohou svět, tak nejdřív s ní flertuje, kde jaký fláma, pak z dívenky náhle je odkvetlá dáma, z té bába, co ďábel sám nad ní už zlámal hůl říchů. Zkrátka než kýchne, tak zbývá na mládí a žár, jen vzpomínek vám. Víří to mou, vzpomínek pápěří, člověk rád uvěří, když lžo. A dívenka přitažlivá setkají. Jiska přeskočí hned. Pár týdnů pak slůvka si lichotivá šeptají. Týmu zatýrem let. Však lásky se střídají v závratné škále. Od lorda po básníka v děravé šále. Jen lůžko je stejné a tak to jde stále dál. Přijde ta chvíle, kdy zbývá na mládí a já, jen vzpomínek mám, jen vzpomínek mám. Pánové Hnilička a Fanfule, paní baronko. Konečně, že prosím. Uctivá poklona, paní baronko. Zařaďte se. Promiňte, paní baronko, ale nepodařilo se nám včas nenápadně vyklouznout. Dělal jsem proti záchodku, co bylo v lidských silách, ale zdá se mi, že tuhle válku jsme prohráli. Blbost. Prohráli jsme bitvu. Válka teprve začíná. Ale starosta Pěšinka má proti nám v ruce velikánský trumf. Já nejsem jen tak někdo, pánové. Není totiž vyloučeno, že dovoleb se ten záchodový trumf pana starosty promění v plonkovou sedmu. Jako vždycky máte pravdu, drahá. Víří to mou, dneska přeskočí hned, vzpomínek pápěří, když mi sadké jak hned, člověk rád uvěří, když lžo. Každý z nás ukrývá na krásná léta bláznivá tu svou. Už zbývá vzpomínek pár, jen vzpomínek. Bez vás žít. Jste zkrátka a to mě láká, muž jak má být. Můj táta byl ten známý pařížský bon vivant. Bon vivant. Co soupeřil s markízy o čes a přízeň dám. Přízeň dám. Já co znám,
včetně Louvre i Notre Dame. Můžu říct, že se mu čím dál víc podobám. Můj táta byl známý lev pařížských bulvárů, co způsobil bezpočet milostných požárů. Já, že znám z fotek jak Louvre, tak Notre Dame. Notre Dame. Můžu říct, že se mu čím dál víc podobá. Pěkně vítám, slečno Čubíková. Čím mohu posloužit? Všimla jsem si. Ano? Že máte na spoustu mužských v našem městečku jistý vliv. Proto jsem k vám přišla hledat oporu. Co? Ke mně? Ten záchodek se musí zbourat. Ale proč? Mně nepřekáží. A co ten zápach? Paní Čuprová, vy ho necítíte? Ne. No u mě ne. Ostatně našemu obchodu záchodek prospívá. Zákazníci si mají kam odskočit. To se na mě nezlobte, ale v tom případě nemáte dobrý čich. Ani sluch, slečno. Takže mě nevadí, když mě některé závistivé ženské pomlouvají. A to vám nevadí ani to, co se děje v uličce? Tak pokud vím nic neslušného, je pravda, že muští tam chodí dělat. Však víte co? Mám okna přímo do uličky. A někteří nestydové mi schválně ukazují. Ty svoje hrozné věci. A nepřehánějte, slečno. Bože můj. Vidím, že nikoho takové věci nelekají. Čím víc jich vidí, tím je šťastnější. Zatímco vy se na ně díváte pouze příležitostně, že? No, dovolte. Jsem počestná žena. Pani. Kdo vám tvrdí opak? Slečno. Ta, co se válí se dvěma. A co se zrovna tak dovede pelešit třeba z deseti, to já vám říkám rovnou do očí. To, abyste se mohla s někým válet. Milá slečno, to musíte nejdřív někoho mít. Víte, mluvíte o věcech, které bohužel neznáte. Snadno se bez nich obejdu. Ale nemáte z toho, jak se zdá, ani hezkou pleť, ani dobrou náladu. Za to mám dobré oči, paní Čuprová. A vidím. Vidím všechno. Kdo kam vchází, vychází, kterou hodinu. Z fleku bych vám mohla vyjmenovat všechny ty, které v našem městečku kazí morálku. Nasazují svým mužům parohy. A už vůbec mi neunikne, když někdo někoho někde schovává. A máte snad na mysli pana oficiála Pořízka? Lorenci, buďte tak hodný a pojďte sem. Slečna Čubíková má dojem, že vás před ní schovávám. Dojem. Co vás to napadá? Já jsem tady přítel Čupru a já jim tady vypomáhám. Ráda bych věděla, co tomu říká pan Čupr. Ferdo! Ferdo! Co je? Slečna Eulálie se tě chce na něco zeptat. Jo? No, slečna Čubíková. To ona roztrušuje, že tě prý podvádím. Patrně tady s tvým kamarádem Lorencem, protože u nás věčně vysedává. Zkrátka podle ní jsem ti nasadila parohy. Můžeš mi vůbec říct, co tady ta ropucha pohledává? Co to říkal? Ropucha. Chtěla jsem vám otevřít oči a vy mi přitom nadáváte. Co se pletete do cizích věcí, vyštěnice? Ven, ven. Koukejte mazat, nebo za sebe neručím. Co? Dovolujete? Co? Opovaž, to se mě dotknou! Prošlo, odbíjeno! Šlába, ty! Paralelnice, koukej mazat, babizno! Díky, Ferdo. Ale, že jsem jí vylil perka, čubajzně, co? Vylil, Ferdo. Víš, mně se líbí, že se s ní, že nedokážeš tak pěkně zastavit. Eulálie je vlastně chudě. Chybí jí to a proto je taková. Ale je to taky tvoje vina, Ferdo, že umí ženské šíří klepy. Pořád se dohromady. Ne, Lorencem bude chodit, kdykoliv já si budu přát. No víš, Ferdo, možná by přece jenom bylo lepší, kdybychom se scházeli naproti u Macerátu. V hospodě, to tak. Ferda by mi chodil domů unavený a já, abych si nakonec doopravdy našla milence. Milence, ty. Kouký raní, Loren. Pěkná ženská, co? Je pěkná.
Člověk by řekl, že si nemůže nic lepšího přát, než si s ní dávat do nosu. No a ve skutečnosti hotové rampouš. Kdyby se ti podařilo jej trošičku rozevřat, ještě bych ti za tu službičku zaplatil. Platí. No, tak já půjdu do města, nechám vás tu samotné, tak toho využij a dokáže, že jsi větší čilouš než já. Lorenza Judita, no tak, takhle jsem se ještě nezasmál. Já taky ne. Kde mám sako? Nahoře. Jo, nahoře. Tak já půjdu zadem. Běž zadem, Ferdo, to bude nejlepší. No. Když vás blízko mám, jen mluvte, Judito, tak málo vadí to. Vášni propadá, váš dotyk mě ničí jak děla. Té bouřky se nesmíte bát. Já naplno zpívat bych chtěla, mám mě rád, chci jen s vámi žít. Jste zkrátka a to mě láká, muž jak má být. Můj táta byl ten známý pařížský bon vivant. Bon vivant. Co soupeřil s markýzy o čest a přízeň dám. Přízeň dám. Já co znám důvěrně Louvre i Notre Dame. Oh, Notre Dame. Můžu říct, že se mu čím dál víc podobám. Můj táta byl známý lev pařížských bulvárů. Působil bezpočet milostných požárů. Já, že znám z fotek jak Louvre, tak Notre Dame. Můžu říct, že se mu čím dál víc podobá. Že se mu čím dál podobám. Ten záchodek je špinavá přední hlídka pekelných vojů. Zřídlo mravní zkázy, pane faráři, kterému podléhají dokonce už i dívky z naší mariánské družiny. Pane faráři, jisté přirozené nezbytnosti, milá slečno, jsou údělem prozřetelnosti. Proč tedy vidíte něco špatného ve stavení, ve kterém mají být ukájeny? Dobrý den. Protože u tohoto záchodku se některý mužský nezakrývají. Prostě ukazují všechno. Milá slečno, chápu, že pro vás bylo jistě šokující, jestliže jste snad náhodou něco takového zahlédl. No ne náhodou, já mám okna přímo do uličky. Ano, jestliže ne náhodou jste něco takového zahlédl, ale to víte, žijeme mezi venkovany, nikdo z nich to určitě nemyslel. A co se týče dívenek z naší družiny, myslím, že takové drobné, i když jistě... Myslím, že takové drobné, i když jistě politování hodné příhody, je sotva mohou přivést nás cestí. Neboť pokud vím, zásadně chodí s očima cudně sklopený. Prosím vás, nebuďte naivní. My musíme být bdělí. Dívkám z naší mariánské družiny nic neujde. To mi věřte. Ale slečno, snad to nebude tak zlé. Pane, mnohem horší, než si dovedete představit. Bože můj, jak jsou zvědavé. Jejich nevinnost je pálí. Pálí? A kde? No kde? Já si ani netroufám říct. Ale znám mezi nimi nejednu, která by svou nevinnost prodala velmi lacino. Tedy promiňte, slečno, ale v tomhle s vámi nemohu souhlasit.
Osobně si myslím, že naše pobožné dívenky nemají v jistých věcech předčasné zkušenosti. Dokonce ani zrakové. To snad... Ale i kdyby tomu tak bylo, svátožství manželskou by se zlo dalo proměnit v dobro. Účelem žen tady na zemi, milá Sočo, je přece mateřství. A to se na to podívej. No to je mi pěkná věc. Pane faráři, vy tedy podporujete takové ty vochmatiky. Jaké vochmatiky? No vochma. Jaké vochmatiky? Díky. Jaké vochmatiky? Já vám říkám jim vochmatiky. Milá slečno, já nepodporuju vůbec nic. Natož nějaké vochmatiky. Vládli jsme pohany, tacíře a štváče, jakž tak jsme zvládli i rozverný Řím. Kdo z nás je nestraný, ví však, co pláče, na světě zbývá dík jazykům zlým. Tak dobře. Ať se tedy ty špinavosti dějí veřejně, když myslíte. Ale budete litovat, pane faráři. Vy budete litovat. Upředu doba jde, ve všem jsme dále. Mýty se bordí, je technický věk. Co pak se nenajde pro pána krále? Ani dnes proti zlým jazykům lék. Co pak se nenajde pro pána krále, proti zlým jazykům dnes lék. Zatracený kluky, pacholci, co to děláte? Proč se měsíte na hodně? Dobrý den. Dobrý den, paní Jarnoko. Vám to ale dneska sluší. No fakt, jste jako kytka. Kdybych si vás mohl utrhnout, tak bych si vás dal do vás. Nevěřte mu, paní Jarmilo. Oni doma žádnou vázu nemají. Jste dneska nějaký rozjetý, kluci, dáte si něco? No což o to, my bychom si dali, ale s kým? No tak na takový řeči máš ještě času dost, toho Lobrátku. S dovolením. Co je mu? No on má mořskou nemoc, ale no. Na mě. Už to leze taky. Na mě taky. Ale no tak okamžitě toho nechci, kdyby vás tak slyšel můj Bohdan. No to nemůže. Nemůžeme, protože my jsme totiž do vás beznadějně zamilovaní. Kdo žádá lásku mou, ten čas marní ví. Evžene! Zase jsi kastat s těma mličnákama? A co práce? Není, za chvilku jsem zpátky. To známe. Věčně věku seš v duště. Ale... Oh, co se vůbec nestaráš? Leď. To si myslíš, že ty tvoje velcipédy se budou prodávat sami? Brzdi. Děli, jak myslíš. Ale nepočítej s tím, že dostaneš večeři. Ahoj. Syčáku. Ale kluci, nazdar, kluci, nazdar, čau. Ale kluci, jednička přijela, co? Ahoj. Hele, Bziky, ta tvoje ženuška je pro tebe nějaká ostrá, co? Bziky, že si to dáš líbit tohle, co? Ale to překvít, hoši, ona se Lenka před lidma trošku nafukuje. Jo. Ale až přijdu domů, tak... Bude muset na kolena a odprosit. No tak si nás to přece učil, ne? Ale tak, ono jsou jiný způsob, jak... Skrotit ženskou, ale to vám ličňákům nebudu povídat, pro mě vaše rodiče pěkně vyčetli, že vás kazí. Hele, tak nám raději vykládej o tom, jak jsi tenkrát jel s Elegardem, co? Ale tak teď už to znáte z paměti. Ale neznám. To nevadí, Bziky, vyprávěj. Povídej, přeháně. No tak dobrá, ale zaplatí někdo skleničku? No jasně, kladně celou rundu, že jo, kuci, pane Macera. Pane Macera. Tady už se to nese, pánové. Bziky, paří na něčem měli, co? No jasně. Já vám měl tenkrát trému jako blázen. Právě se chystal ostrý start.
Najednou koukám, v sousední dráze sám mistr světa Elegard. Starter to odprásk, tak na to šlápl, to dnes hře v tribun slyším znít. Co vám mám líčit, málem jsem skápnul, svou šanci nedal jsem si vzít. Víte, co mi řekl Elegard, když jsem přeskočil z kola? Měl jsem co dělat, abyste mě nepředjel. Správně, přál bych vám, abyste něco takového zažil jednou v životě, každej z vás. Jen nám dejte šanci a rázem ztratí glanc. I Paříž ten, kdo by chtěl soupeřit s námi v Tour de France, čas maří nás, když jsme náhodou práži, Mont Blanc neohromí, kdo ví, touží jen pevnou práži a ví, není to též, co my jen, nám dejte šanci a nás na ztratí glanc. Prosím, pane starosto, vinařská hlásnice. Čerstvě vylepený. No jo. Všimněte si tady, prosím, všimněte. Obyvatelstvo jásá nad novým sociálním zařízením. Dobrý den, ukažte. A tady nové záchodky, záruka demokracie. No, bravo. A to vy všechno sám, učiteli? Já, pane starosto. Ještě že vás mám. Děkuji, děkuji. Na tvoje zdraví, Bartoloměj. Tak co, kluci, jak to jde? Říká nám to, jako by nám bylo to per 20. Jako klidně hezky hodně. Zdravíčko, starosto. Dobrý den. Zdravíčko. Pane starosto. Musím vám oznámit, ano, že v našem městečku se dějí přestupky pod mravohořeství. Vážně? A jaké? Radím vám, že pane si čtyři očima. Ale to není potřeba. Před takovými váženými občany, jako jsou pánové Putna, Bejkovec a tady pan učitel Kulíšek. Já nemám žádné tajnosti, klidně mluvte. No co máte? Některý mužský to tady ukazuje. Ano, ano, no vidíte, ukazují to. A co pak ukazují? Já vám možná nerozumím. Jak bych vám to vysvětlila? Prostě celý ten svůj krám. A dělají to schválně, aby mě rozčílili. Podívejte, a můžete někoho jmenovat? No tihle uličníci, zdarmo žudou očinu. Třeba balí za občanko Čubíková, pozor, to je velice vážné obvinění. Jistě pro něj máte důkazy, protože jinak... No jinak co? Co? Jinak co? By se to dalo kvalifikovat jako utrhání na cti. Pozor, a chlapci by vás mohli dát k soudu. Správně, pane učiteli, to taky udělám. No to jistě. Nesuďte na jeden. Všichni vás viní. Celé městečko je přitom denně vidí. Jo, no tak výborně, když je všichni vidí, tak to Kulíšku sepíšeme a pozveme si pěkně k soudu. Kulíšku nic nepište. Tak to nepište, no tak jedno, pište jedno. K soudu mi nikdo svědčit nepůjde. No znáte přece lidi. To je ale těžká věc, co vám mám poradit. Stavte se na četnické stanici a řekněte to všechno pěkně strážmistru Zejzobovi. No třeba sem pošle nějaký ten dozor. Ano, ostrahu, víte. Ten záchodek. Hlavně je třeba odstranit ten záchodek. No jo, odstraň, ale ani to není vyloučené. Začněte sbírat pěkně podpisy. No a když se ženete většinu, obec se podvolí. Se mnou můžete vždycky počítat, já jsem vám k dispozici. Mějte se krásně, slečno Čubíková. Mapa, paři se tato. On vás ten svý přejde. Kriminální svět. Počte zbraň! Smrajoši! My jsme
jako cizenkova máme zrát víc. Ten pravý nám se život líbí a brát ho jako kvíz. Nás baví, nás, když jsme náhodou bráži, Mont Blanc neohromí. Kdo ví, to přijde Petrov dáži a ví, není to též, co my jen. Nadejte šanci a rázem ztratí vás, všechna soupeřů sláva bude v nás. Kdo chce zábrnout s námi, ten se ztrátá. Baráčková chodí s Outěžkem. Taková mladá a svobodná. To za našich časů byla jiná výchova. Dobrý den. Svatá pravda, paní Cizrníková. Jenomže i mužský byli tehdy jinačí. Já byla holka jako květ. Ano. To dneska můžu klidně říct, ale neslušně se ke mně nezachoval nikdo. A proto, dámy, když o tom tak mluvíme, ví se, kdo to udělal tý Baráčkovic holce? To já právě nevím. A jo, nějaký Standa Botička. Ano, jeho táta má vinici v Oužlabí. Botička, Botička, ten je přece na vojně, Botička. On měl v dubnu dovolenku. Zrovna tenkrát, když se tady odhalováte. Záchodek! Takže to máme akorát! Tak je to přece jenom pravda. Taková hrůza. Bože můj! Co je vám? Mně? Ty se styč, ty hřišnice jedna! Místo, aby seděla v lavici a zpívala mariánské písně, tak... Když už nosíš to znamení hanby, tak se s tím aspoň neukazuj v našem městečku, ty hanváško! Taková mravní zkáza! Ten záchodek, sestry! Za všechno může ten záchodek! Zřídlo mravní zkázky! Ale já jsem je varovala všechny! I pana faráře Celabu jsem varovala! Já si meju ruce! Slečno! No je to zkaženost! Fuj, hamba! Fuj, hamba! Fuj, hamba! Styď se!
jste mě. Podívejte se, dámy, vystavuje to svoje panděro, jako by se nám chtěla vysmívat. A to si přece my počestné ženy nenecháme líbit. I když musí kříž hanby nést, téhle holce je to k smíchu, jen k smíchu. Myslíte, že dbá na svou čest, ta si klidně šije v říchu, o v říchu. Na to tata, první mu dá, co chtěl, její táta, prvr z toho málem měl, nestydatá, za to přijde do petel, coura. Viděl tohle svět? Tedy řeknu vám, za mých mladých let, pohudík, to vám byla jiná mládež. Za mých mladých let, mládež, byl fakt jinačí svět. Tihle berou svět, pahajty, to je přece svatokrádež. Krádež. Na to tata, hned první muž dá, co chtěl, její táta. Ten smrtlý se pán měl, nestydě vidí. Hodně se hned svítá, proto tata. A proto říkám, že žádné styda teď si podáme, už se nám zajídá, trochu jí srovnáme, zpět! Řešila nestyda, nám se to nelíbí, nám se to zajídá. Holka bláhová, holka bláhová. Život si zničila, jednou si užila, život si zničila. Holka bláhová, holka bláhová. Je coura. Že Baráčková nebreď, neplať, tam zaplavíš celý náměstí, i s hospodou. Já z malérů trágu nedělám, můžu říct, že mám život rád. Dobrý život rád. Jenže pak přijde chvíle zlá, duše ti prahlá, začne lkát. Duše začne lkát. Žena doma píjení, hodí mě po krámě, spokojná není. Vždycky blesky v očích, blesky, jak pak hezkej svěce mi může dál zdát. To najednou přijde chvíle zlá, duše vyprahá, začne lkát. Ale jen si dám, výnač mám, duši mám, zas jak dětskej míč. Jen si dám, skrytu výnač mám, rázem jsou drablety tam. Ty, čuchni si, smrdí krchovem. Uklidni se, Bohdane, já chtěl jenom objednat lahvinku, aby jsme se mohli spolu napít. Jarmilo, dalej nám, pan radní, poplesk. Výhačma, rázem jsou trable, ty tam. Co ty? Přídej, Ferdo, sejmi ho, víš to, co tam stojí na nám. Dobrej jen chvíli nestačí, jsem teď jinačí, než jsem chtěl. Je teď jinačí. Žena doma pění, hodí mě po krámě, spokojená není. Přesky, plesky, očí, blesky, je pak hezkej, svět se mi může dál zdát.
zrovna jednou přijde chvíle zlá, duše vyprahá, začne lkát. Jaké máme skóre, pane lékárníku? 241 ku 248, pane předsedo, pro Zvonimíra Putnu. Bravo, Zvonimíre, bravo! To si dožene, Stardo, co ta stojí na nohou? Vrindál, podívej, dobře, Stardo, musíš se! Jsou pryč! Jen si dá! To žabaři, kulíšku, žabaři. To ještě nic soutěžil starý Glgavko, jo, to byl formát. Já jsem slyšel, že držel rekord, pane starosta. No to byl řek, a nejen tak nějaký. V roce 1887, pozor. Vypil za 4 dní 320 sklenic, a to se počítali tenkrát jenom sudy. Je to možný? No jo. Pane starosto, jak se mu vede teď? No já nevím, on je mrtvý. No jo, on zemřel už před válkou, ono mu bylo asi 44 už. Tolik? No, ale ten měl teda tak parádní cirhózu, že když šel jednou kolem s vlajkou, tak on trouba se chtěl taky takhle nějak jako uklonit to a zlomil si játra. No, máš se čemu smát, ty to máš před sebou, ty troubo. A z Darvinsku. Vidím dobře, to je přece Standa. Standa, botička, sedni si, ty jsi přijel. Myslí, že jsem přijel. Jsem si řekl, letos bude fajňářský posvícení, tak jsem tady. Ukáž se, máš radost. Nazdar, vojáku. Myslí, že mám radost. Tak ty pořádnou žízeň. No, hned něco přinesu. Tak, kluci, botička je tady. Standa, botička přijel. Buď na ruženku hodnej, ona si nezaslouží, abys na ní byl ošklivej. Ale servus, Stardo. Čau, Stando. Standa, jsem blahopřát, ne? Dobrý. Standa, ty prej jsi pěkný ptáček, aspoň se tady v tom smyslu něco povídá. Dobrý, Standa. O čem pak? No, o čem pak. O růžence, o té baráčkovi. Co pořád máte všichni s tou růženkou, ne? No, my. Ty prej máš prstičky v tom, že jí narostlo bříško. Napadne, to bylo možný, ne? Hele, mladý Standa. Dobrý večer, pane Stando. Očuška. Dobrý, sedte, chlapci. Tak jsem si taky všiml, že se růžence nějak krátí sukínka vepředu. Na to prej ty, Stando, a chceš se ženit. A dobře děláš. Budeš mít spoustu dětí a v dětech je budoucnost národa. Já ještě nevím, pane starosto. Ale jo, já jsem mluvil s tvojí mámou a ona říkala, že růženka by klidně se mohla k vám přistěhovat, bydlet u vás v baráku. No co, že by jí pomohla, než ti se vrátí z vojny. Co pana to táta? Ale ten bebe je taky svolnej. Akurát trvá na tom, aby starý baráček připsal věrem růžence tu. Tu vinici na pupiku. Co na to, Baráčko? Ale no, jo, no. Pan Baráček byl nedávno u mě v kanceláři. Kdy převodu. Dobrý večer. Poslal za mnou pan farář. O to dá rozum, přece se nerozkmocí s pánem Bohem pro kousek vinice. Dobrý večer, pane. Dobrý večer, pane notáři. Tak já se z toho zvencnu. No nakonec to udělal šikovně, Stando. Když je růženka v tom, tak starý Baráček bude muset pustit chlup. A ta jeho vinice, ta je na jižní stranu. No, prostě, Stando, jsi škvapit. Kdyby něco víš, na koho se máš obrátit. Přijď za mnou. Pane starosto, a svatbu uděláme na radnici. Aby ty modloslužebníci věděli, za kým kráčí dnešní mládež. No správně, u nás. No vyši, já jdeme do toho. A kluci. No bozko. Já Takže 253 ku 262.
králem trunku pro rok 1923 se stává nám všem dobře známý Ferda Čopr. Král je vrtem, ať žije král! Pane Ostinský, pane Ostinský, přineste zde přítomnému Ferdinandu Čoprovi, letošnímu králi trunku, dar, který věnuje vítězi, vážená paní baronka, Adelaida... Skratihájů! Slava! Ať něco řeknu! Ať jde noha, je ta baba Skratihájů! Co to má znamenat? A ty tam řešičný! Pánové, už dávno jsem chtěl odejít. Táni! Teď nám, Ferdo, řekni, co hodláš udělat s tím vínem? Hele, měl bys to tý krati bábě vrátit. Přece nebudeš pít, začneš český prachy! To je pravda! No? Moment. Jsem králem trunku, anebo nejsem? Jseš králem! Jseš králem trunku, ale tu bečku by si měl vrátit. Já ji vrátím. Já je napřed společně vypijeme to víno. Protože víno za to nemůže. To by ale nebylo správné. A víno vypijeme a bečku baronce vrátíme plnou. To nám přece musíš vysvětlit. Protože než ji vrátíme, tak si do ní všichni, co? Vyčuráme! Pani baronka věděla, k čemu je takovej záchodek dobrý. Salába, paní baronko. Jsem velice poctěn, paní baronko, že jste mě ráčila vzkázat. Žádné jalové řeči, pane faráři, odpovídejte jen na moje otázky. Jsem nebo nejsem předsedkyní vaší mariánské družiny? Zajisté, paní baronko. Jsem nebo nejsem největší mecenáška ve vaší farnosti? Baronka Adelaida, Skratihájů, rozená Holajdová z Holajdova. To jste o tom nemůže být pochyb, paní baronko. No tak mi potom vysvětlete, proč se o tom maléru z naší mariánské družiny musím dovídat z cizích úst. Chtěl jsem, ale je to taková hromská příhoda. Vypadá to, že budeme muset být připraveni na početí, které bohužel... nebude neposkvrněn. Jak se tím zřejmě říct, že té husičce někdo udělal dítě? No a představte si, že někdy si taky a neumřela jsem z toho. Dokonce i vaši ctěnou matku to dokonce potkala, že? Ale dělat děti na tom není nic odporného. Úplně s vámi souhlasím. Prosím. Zarmucuje mě ale, že se to stalo bez svátosti manželské. No, mimochodem, máte už připravené kázání. Jenom koncept. No, tak do něho nezapomeňte vkomponovat úsek o tom nešťastném záchodku, ale hezky plamený. Ale původně jsem neměl v úmyslu. Zámek a fara, šlechta a církev musí držet ruku v ruce. A jak mám
tedy vlastně jako kázat pro nebo proti? Nezávisle a proti, to se rozumí, ale nezapomeňte, ať nezůstane jedno oko suché. No s Bohem, pane faráři. Pochválen buď pán. Prosím, pane faráři. Prosím. Pánové, statu, padnička a fanfor. Přicházíte právě včas, pánové. Válka začíná. A náš milý, hloupý přítel Calaba o posvícení zatroubí k útoku. Žán vlajku. Zničte bislár, to je naše přání. Zničte bislár. Zničte bislár, ryč s tím bez váhání. Zničte bislár. Zničte bisoár, nesmí v cestě nám stát. Nabijte šanci. Zničte bisoár, dejte dějinám stát. Nabijte šanci. Zničte bisoár. Jen, nabijte šanci a rázem smrtí rád. Zničte bisoár. Paříž, ten. Zničte bisoár, bez váhání. Zničte bisoár. Zničte pisoár, zničte pisoár, jedna dejte šanci. Zničte pisoár, věčné hanby stín, trikolory cár. Zničte pisoár, pryč s ním! Až tu zavíde do ulic černý dav. Nabijte šanci, šanci. Už nezbyde nám vůbec nic z dávných práv. Kdo by chtěl soupeřit s námi? Až do palátů strhne lid loupí, loupit a brát. Soupeřit s námi. Pak srdě odpor může být, zkoušet plát. Ten, kdo soupeřit, ten čas maří. To nehodláme dopustit, žádný z nás. Jak se bouří, teď tu vládne klid a Danajský je to dar, že rozhodlo město postavit ten proklatý pisoár. Když znutili nám ten svár, tak válku teď mají mít. Když o to stáli za ideály, bude se hrdě být. Zničte pisoár, symbol republiky, zničte pisoár. Ryčím! Dobrý den, pane oficiále. Dobrý. Přinesla jsem vám šálek mátového čaje. Uvidíte, že se vám uleví. Děkuji vám. Vy jste taková hodná paní Jarmilko a já jsem takový Lazar. Nejraději bych byl tam dole, u vás. Ale co vás napadá? Napadá? Ale já mám tam dole mám vyčepený lidi. No tak to je nesmíme nechat čekat. Ale co Bohdan, věříte, že jsem ho ještě nikdy s nikým nepodvedla? Ale to není tak strašné. Opravdu uvidíte, spíš naopak. Můj táta byl, ten známý pařížský Bob Vivard, co soupeřil s Markýzy o čest a psí Zeňdov. Já, co znám, důvěrně Louvre a Notre Dame. Můžu říct, že se mu čí dál víc podobám. Co teď mám na to říct? Jsem zmatená. Krůček mám vyjít vstříc, ráj znamená. Ten ráj s vámi prožít mi však brání čest.
jenom ptáci vidí kvést. Žádá lásku mou, ten čas marní, muži mému už ji mnohým už záviděl. Půvabné jsou hnízda skalní, musí křídla mít, kdo získat by je chtěl. Každý, kdo mě zná, ví, že nejsem nevěrná. Ha, to jen manžel hloupě, hloupě žárný. Každý, kdo mě zná, správně tuší, že žár, tušíme, je pouhý soucit. Kdo žádá lásku mou, ten čas marní, muži mému už, i mnohým už záviděl. Úlavné jsou hnízda skalní, bázen ten, kdo získat by je chtěl. Na poplach ve zvonokose zvonili naposledy před 9 lety. Zajisté, drahá, tenkrát totiž vypukla světová válka. Mimochodem, drzost těch opilých křupanů už vážně neznám mezi. Cože to volali? Ať jde do háje, ta baba zkratí háje a potom váš vznešený přídomek zkrátí na krati babu. No, to je hnusné. A vy byste taky mohl mít víc taktu, Oskare. Zajisté, drahá. No, já vím, že jsem vám zrovna k srdci nepřirostla, ale nemusíte dávat tak okatě najevo, že vás ty urážky blaží. Jako obvykle máte pravdu, drahá. Pánové, sakumpa a fanfle, paní baronko. Vejdou, konečně se dovím o tom zvonění. Paní baronko, dějí se hrozné věci, hrozné věci. Hrozné. Febra Čupr a Kosten se poprali na mši přímo v kostele. No, to si vybrali opravdu vhodné místo. Čupr se totiž vsadil, že zatrhne panu faráři kázání proti záchodku a Kostelník o něj přerazil slavnostní halapartní. A kvůli tomu začali zvonit na poplach? Ne, prosím, to až potom, když se do toho zamíchali ostatní. Byla to hrozná že? Byl někdo raněn? Zajisté, pane rytíři. Pardon. Každý si z té rvačky odnesl nějaký ten šrám. Ale nejhůř je na tom Kostelník. Ten pacholek Čupr ho totiž kopl přímo mezi nohy. Domů ho museli odnést a paní Kostelníková mu na to teď přikládá chladivé obklady. To je ještě horší. Hrozné. Požádám pana arcibiskupa, aby tomu Kostelníkovi dal, nebo udělil nějaký řád. Dejme tomu zastatečnost. Výborně. Obávám se, drahá, že to nebude možné. Řád zastatečnosti je vojenské vyznamenání a Kostelník, pokud vím, je civilista. Výborně. Kopli vás už někdy mezi nohy, Oskar? Naštěstí nikoliv, drahá. Řádu máte, že byste se jimi mohl přikrývat. Ale ten Kostelník si je na rozdíl od vás zasloužil. Promiňte, paní baronko, promiňte, ale to ještě není všechno. Nevím, jak bych vám to řekl, ale ti výtržníci rozbili sochu svatého Rochu, sochu svatého Rocha. Cože? Ano, tu, kterou vaši vznešení předkové věnovali zdejší farnosti, aby je chránila před morem. Na cimpr campr. Ať žije trůnku král, a
jsme žádná kátra, čerpá budal. Ať je trojku král, ať je letošní král. Bývalá baronko Kratiajská. Kde je ten hnusný tajtrlík? Vy si dovolujete urážet člena učitelského sboru? Tak vy jste učitel! Nejposlednější z mých lokajů, vážený pane učiteli, ví toho o slušném chování víc než vy. Žán vyhodit. Počkej, pozor, pozor, bouráme. Já vaše reakcionářské poznámky mně, paní baronko, nesájení pokotníky. Počkej, bývaly doby, kdyby se si tohleto odpíkala pod gilotinou. A bývaly doby, kdy lidé mého společenského postavení, takové neokrouchané lidi, jako jste vy, nejdřív dali veřejně zmrskat a potom potupně objezd. Žán, vyhodit. Já jsem přišel jako váš nepřítel, ale čestný. Ben! Dobře, přiš! Paní baronko, já odcházím, odcházím. Ale dovolte, prosím, tohle je pro vás. Vedíte to. A zítra si přištěte vinařskou hlásnici. A teď mi vyhoďte. A my nejsme žádná kátra, čerpá uzal. Pitomec. My máme taky svoje noviny. Co je v tom sudu, Oskare? No, neodvážil jsem se vám to říci, paní baronko, ale oni do toho sudu. A co je to nachcali? Tak tohle těm křupanům nedaruj. Paní baronko, pan farář je tu. Bůh to viděl! Paní baronko, stalo se strašné neštěstí. Já jen doufám, že za to na ně sešle mor. Nebo aspoň filoxeru na ty jejich vinice. Všechno vím a už jsem se rozhodla. Hned zítra navštívím jeho eminenci arcibiskupa a s jeho laskavou pomocí vezmu do rukou záležitosti vaší rozvrácené farnosti. Ježiši Kriste. Pane starosto, povšimněte. Poslední vydání hlásnice. Titulky. Podívejte. Nachmelený kostelník se vztekle vrhá na pokojného občana. To je dobrý. Děkuji. Nebo tady hnusné intriky baronky zkratíhají. Dobrý kulíšek, dobrý. Děkuji, pane. Pane starosto, no? Ale tady v tradičních hlasech z Božolé čtu úplně jiné titulky. Například nová ohavnost. Nebo hnusný čin opilého učitele. Podplaceného sektářskou obecní radou. Je to možný, pane starosto? To ne. Nebo ničema zneuctil svatyni a je z ní vyhozen pobouřenými věřícími. Tak, pane starosto, na tohle se musí reagovat. Na tohle se musí odpovědět, já jdu tvořit. No jistě, my musíme reagovat přiměřeně. Se ještě uvidí, kdo z koho. Ale pane učiteli, toho čtvrťáka vám píšu na futro. A kulíšku, prosím vás, jako vždycky, hlavně pište pravdu. Slyšela jste to, paní Drahobejlová? Paní Cizrníková, slyšela jste to? Slyšela. Pan kostelník prej dostal hroznou ráno do velmi choulostivého místa. Pan kostelník, jak se mu daří? Máje. Obě. Celé. Spravedlivé nebe, co mi to nepovídáte? A strašně spuchlé. Ne, asi. Tak, ale paní Cizrníková, co to říkáte? Jo, tak.
takhle? Paní Kostelníková neví, kam jsem skočit. Slyším dobře, co si povídáte, dámy. Jakže je má velké? No, takhle. Takhle. Lidi, pozor! Vojáci se sem cítěj! Cože? Jméno, kapu. To je určitě potřeba od baronky. Na tu pečku. Jarmilo! Jarmilo, ať to tu pije v kuchyni! Jarmilo! Ernest, kde ta baba vězí? Kdože králem mezi branci je, po svou zemi brání jako drak. Když ho v nouzi volá Francie, přece voják záložák. Dítka pláčou, chočátky mává, živ a zdrav se táto vrať. Záložák si říká, tak ať. Přednější je vlastní sláva. Záložáku zazní ulicí, ženské letí od sporáku růže navící. Jedna každá vybrala si manželům, co ježí vlasy. Je to tím, je to tím, je to tím, je to tím, že budou málo přející. Je to tím, je to tím, je to tím, je to tím, že budou málo přející. Zastavit stát, rasno! Pane kapitáne, jsem starosta zdejšího městečka. Kapitán Cajtrná, pane starosta. Ano. No promiňte, pane kapitáne, ale mě nebyl žádný průchod vojska naším městečkem hlášen. Prosím, my neprocházíme, my jsme tady, aby jsme vás ochránili. Ano. A před čím? No před anarchií. Dostal jsem rozkaz, že musím ve Zvonokosech obnovit mír a pořádek. Jsme tady samozřejmě jenom dočas. No jen aby. Za mnou! Pochodem, kop! Ači Armáňa! Ači Armáňa! Ty zrádná šupka! Ty zlodějko! Využila jsi jeho nemoci, abys mě ho ukradla! Kdo je u tebe zlodějka? Kdo mi ukradl manžela, co? Všichni vědí, že Čuprová jsem se původně měla jmenovat. Já! Tam děvčata, děvčata. Přeci se to dá vyřešit po dobré. Ty mlčty, hampejzníku! Myslíš si, že se budeš válet s oběma na jedno? Nedá se nic dělat, Lorej. Ano. Musíš se rozhodnout. A hned. Ale když... to je těžké. Inteligent. Lorenci, za opatření, jaké máš sem? Ne. Může nikdo nenahradí? To se mluví, co taky nebylo špatně, jestli se nemýlím. To nebylo. Pošleme paní Čuprovou pěkně domů. A uděláme si obídej. No to teda ne. Radši si zbojíme kupy. A to takže hned. A přestěhujeme se do malého bytečku, který ti přivystala tvoje Juditka. Budu mluvit jitelnícky. Ksionké jitelnícky. To doupátko je takové měžňoučké. Čistoučké. Budeme tam jenom my dva a nikoho jiného tam nepustíme. Promiň, Juditko, já jsem se cítil hrozně opuštěný. No tak o tom si promluvíme později. Oblíkni se. Ano. A jdem. Ne, zvrát se! Řekla jsem, že jdem! Tak. Ne! Zvrát se! Zvrát se, zvrát se, zvrát se! Zvrát se. Paní Macerátová! Kapitán Cajtrnoha! Ježišmarja, posílá mi za vámi váš manžel ohledně toho ubytování. Ano, právě se uvolnil jeden tenhle pokoj. Tak vy říkáte, že jste kapitán. Kvaštím služit.
táta byl ten známý pařížský Bon Vivant, co soupeřil s markízy o čest a přísedám. Čelem vzad já, co znám, Paříží, Louvre i Notre Dame. Jo, toto jede, můžu říct, že se mu čím dál víc podobám. Raz a dva a bum! Dobrý den, pane kapitáne. Dobrý den. Vám to dneska sluší? Dáte si skleničku vína? Něco jiného byste tam neměla, krásná paní Jarmila. Všecko je na jídelním lístku, pane kapitáne. Všecko snad ne. Nech toho, kdyby to tak by bylo dán. Je mi líto, pane kapitáne, ale pro to, co máte na mysli, si budete muset zajít jinam. Popovaž se. Tak mi dej aspoň panáka. Dal bych si tedy sklenku. Ano, pane kapitáne. Se mi zdá, že má Bohdan v hnízdě kukačku. To je jeho věc, Ferdo. Pojď se radši napít. Judita, do krámu. Jarmila a ten mrňous? No to se mi nějak nezdá. Uvěřujte mi, mám pravdu. No, kdyby... Sám se přesvědčíte. No kdyby to byl aspoň pořádný chlap. Celé naše městečko už si o tom povídá. Vy jste jediný, kdo si toho ještě nevšiml. Tak pojďte. No, pojďte! Sám se přesvědčíte. Pojdi! Tak ty prckula vosák! Co? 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 Tak ty mě budeš nasadovat v roji! Co? Co? Co jsi měl rád, začalo víno zrát. Vstávej, lenivý, blázne bláznivý, teď není čas jít spát. Marně jak v září sní, na listech révových ležíš neživý, blázne bláznivý, a to je velký hřích. Zem, bude gratis sousedi do snobu, tak nelituj, že budeš si tam, jak pán sní, věčný sen svůj. Sen, o sen. Bye.
Kapitáne, to si zodpovíte. Ujišťuji vás, pane starosto, že viník bude přísně potrestán, my vytvoříme komisi. Seberte si své muže a opuste naše městečko. Dobře, ale co moje rozkazy? Na mou odpovědnost. Právně, Bartolomí. Ať vypadnou, my tady cizí vojáky nepotřebujeme. Opuste městečko, nebo opravdu za nic neručím. Rozkaz, pane starosto. Na řadě Eulálie. Já? Proč já? Co pak jsem tu střílela já? A tak jste se rozhodli, vážení spoluobčané, postavit Vinskovi, našemu hrdinovi, který neváhal položit svůj mladý život za svět lé ideály jedny a snášenlivosti. Tento pomník našeho kvalitního domácího mramoru. Dovolte mi, abych za nás všechny poděkoval těm, kteří se nejvíce zasloužili o uskutečnění tohoto projektu. Zvonokoské obecní radě v čele se starostou Bartolomějem Pěšinkem. A paní baronce Adelaide Skratihájů. Skratihájů, která přispěla značným obnosem a nakonec čerstvému školnímu inspektorovi Inocenci Kulíškovi, duchovnímu otci celého díla. Ať žije hrdina Vincek. Ať žije Vincek! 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 Čest jeho věčné památce. To jsem já! Pomník bez vonokosek si zasloužím jenom já! Byla jednou paráda, co? Jo, to byla. Až já budu starostou. Ty jo. Proč bych zrovna já nemohl být starostou? No, jasně, proč pa by asi nebyl, ne? Někdo to dělat musí, viď, Růžo? Stejně bude všechno jinak. Viď, Stáňo? Ale kluci, na rozdíl tady od těch strejců, my nežijeme někde před válkou. Ale dneska, v roce 1923, ne? To máme kliku, co? No jasně. Pane inspektore, dobrý den. Ale jste vy uličtíci. Celou dobu vás poslouchám a říkám vám, že vám přeju, aby se vám to, co jste říkali, všecko splnilo. Díky. No, když se podívejte, jak jsme dopadli my. Jo.
šanci, ztratím glans, no glans. Všechna soupeřů sláva, Tour de France, Tour de France. Kdo chce závodit s námi, ten se stává.